březnu se společně setkáváme v restauraci Parlament v Ostravě Porubě, kde se seznamujeme a upravujeme program na zájezd do Kanady. Nádherné ubytování jsem tam vzal, je to v centru, zasloužíme si to. Jsme v důchodě už, ale jako chceme si to užít. A hned jeli bychom na tu Niagaru a potom po té prohlídce Niagarských vodopádů bychom už jeli na letiště přímo s těma kukrama. Že bychom ukončili ten program toho dne přímo už na letišti. Všechny dostupné materiály, mapy jsme nastudovali, peníze, elektronické vízum a pasy zkontrolovány, včetně redukce do zásuvek. Odjíždíme na vlakové nádraží. Jsme v Ostravě Smínově na nádraží a právě přijíždí rychlík do Prahy. Zájezd do Kanady je naplánovan na 17 dní, celkem účastníků je 28, to znamená, že zpět do Ostravy se budeme vracet 8. června. Do Prahy na hlavní nádraží jsme přijeli včas a metrem pokračujeme na letiště Václava Havla. Jdeme na odbavení. Do Kanady a z Kanady poletíme islandskou leteckou společností Icelandair a vždy poletíme stejným typem letadla Boeing 737 MAX, které právě přistálo z Keflavíku. Tímto spojem se budeme 8. června vracet. Nastupujeme do letadla, odlet je naplánován na 14:05, odletáme s 20-minutovým zpožděním a brzy budeme nad mraky. Vzdálenost z Prahy do Keflavíku je 2661 km, doba letu 3 hodiny 45 minut, plán letu směřujeme na německý Hamburg, Dánsko, na Farské ostrovy a na Island. Jsme nad Berlínem a dostáváme občerstvení, vodu, kávu nebo čaj. Celý let v pohodě bez turbulencí s omezenými výhledy většinou nad mraky, ale už je vidět islandské pobřeží. Musíme si čas posunout o 2 hodiny dozadu. Po přistání půjdeme ihned na hotel, spát budeme 1 noc v hotelu Aurora, který je vzdálen od letiště 5 minut. Přistáli jsme, počasí na zítřejší den pro Island ideální, bez deště 10 stupňů. Zjišťujeme, že snídaně v hotelu se podává již o 4 hodin. Z okna máme poměrně pěkný výhled na letiště. Někteří účastníci zájezdu si zaplatili výlet do Modré laguny, která je od letiště vzdálena 22 km. Voda v laguně má celoroční konstantní teplotu 38 stupňů, takže vás příjemně zahřeje ze jakéhokoliv počasí. Už na první pohled zaujme její mléčně tyrkysové zbarvení, které má kromě bohaté přítomnosti oxidu křemičitého také na svědomí léčivé bahno, jenž se nachází na dně laguny. Po vykoupání odjíždíme zpět do hotelu. Do večerního odletu máme individuální volno. Někteří z nás si udělali 5kilometrovou procházku k moři, druhá možnost výlet autobusem na tzv. Zlatý okruh. Na Islandu je hojně rozšířená rostlina lupina mnoholistá a stává se invazivním druhem, který začíná poškozovat místní ekosystém. Došli jsme na vyhlídku. Jinak Keflavik je poklidné městečko vzdálené 60 km od hlavního města Reykjavíku. Island má jediné mezinárodní letiště, které je právě zde v Keflavíku a přímými lety spojuje Ameriku, Evropu a Istanbul. V blízkosti vyhlídky je kostel a památník námořníků. Druhá možnost je organizovaný výlet tzv. Zlatý okruh, který zahrnuje hlavní přírodní zajímavosti v okolí Reykjavíku. Národní park Þingvellir, vodopád Gullfoss,
geotermální oblast Gejzír a nakonec navštívíme kráter Kerit. Okruh má 350 km a dá se zvládnout do 7 hodin. Opět množství modrých lupin a už je vidět pohoří Národního parku Pigvelier. Po dřevěných schodech jdeme na vyhlídku. Národní park se nachází v aktivní sopečné oblasti. Tato místa mají pro Island hluboce historické a symbolické souvislosti. V roce 930 zde bylo ustanoveno parlamentní shromáždění, tedy první sněm na světě, a trval až do roku 1798, kdy byl přeložen do Reykjavíku. A druhá zajímavost těchto míst, park leží v příkopové propadině a rozděluje hranici mezi severoamerickou a euroazijskou tektonickou deskou a každým rokem se od sebe nepatrně vzdalují. Odjíždíme na druhé místo vodopádu Gullfoss v doslovném překladu Zlatý vodopád a má opravdu prvenství v průtoku vody. Nalezá se na řece Hritá, voda stéká kaskadovitě dolů ve 2 fázích. První kaskáda je vysoká 11 metrů, druhá pak 22 metrů a voda padá do 2,5 km dlouhého kanionu. Přijeli jsme do geotermální oblasti. Překvapuje nás, jak v tomto neustálém světlém prostředí je zelená příroda s množstvím barevných květin. Oblast je pojmenována po původním horkém prameni Gejzír, který propůjčil své jméno gejzírům po celém světě. Dnes je již pramen gejzíru v poklidu a nechrlí vodu. Gejzír je pramen podzemní vody, který nepravidelně nad povrch země chrlí vodu s doprovodem vodní páry. Zde to všude vře a bublá. V jeho blízkosti je pramen Konuškeš, v překladu Královské jaro. Modré zbarvení způsobuje přítomnost oxidu křemičitého. Zdejší největší turistickou atrakcí je však gejzír Strokúr, který vybuchuje zcela nepravidelně a chrlí vroucí vodu až do výšky 20 metrů. Ještě pohled na gejzír Strokúr z nedaleké vyhlídky. Posledním čtvrtým navštíveným místem je kráter Kerit. Vznikl ze sopečného výbuchu. Kráter je široký 170 metrů a prohlubeň má 55 metrů. Kráter se postupně naplnil dešťovou i podzemní vodou a díky sopečným horninám má dnes jezírko zářivou tyrkysovou barvu. Více se nedá stihnout, odjíždíme zpět do hotelu a pak už na letiště. I v červeném sopečném tufu je život. Jsme na letišti a jdeme na odbavení. Plánovaný odlet 16:50.
Odlétáme včas. Před námi je téměř 8hodinový let do Vancouveru, vzdálenost 5703 km, trasa letu z Islandu přelet nad Grónskem, Atlantský oceán, na západní pobřeží Kanady do Vancouveru. Po dosažení letové hladiny 10 800 metrů dostáváme občerstvení. Letíme nad Grónskem. Pár základních informací o Vancouveru, protože ve městě na to nebude čas. V Severní Americe na západním pobřeží mohou mezi sebou soupeřit jen dva klenoty, a to město San Francisco a právě Vancouver. Zde se mísí kultury a patří k městům s nejvyšší životní úrovní na světě. Na severu zasněžené hory, Tichý oceán, pláže, parky a obrovská území s divokou přírodou. To vše dělá z Vancouveru neobyčejně přitažlivý cíl. Již označení Brana Pacifiku naznačuje, že se jedná o nejdůležitější dopravní, komunikační a obchodní centrum provincie a křižovatku železničních, autobusových a leteckých tras. Důležitý je i zdejší námořní přístav mezinárodního významu. Založení města se datuje roku 1886 a po dokončení železničních tratí se tak rychle rozvíjel, že brzy získal význam metropole. Opouštíme největší ostrov světa a pod námi Atlantský oceán. Jsme nad kanadskou pevninou. Poslední informace o Vancouveru: dnes je třetím největším městem Kanady s počtem obyvatel 750 000 a zároveň je nejdražším městem v Kanadě. Pod námi skalisté hory, které projdeme autobusem. Posouváme si čas o 7 hodin dozadu, celý let tedy za denního světla. Jdeme na přistání. Let v pohodě a včas. Před letištěm budeme mít přistavený autobus, který nás odveze na hotel. Všichni máme své zavazadla a jdeme k autobusu. V tomto hotelu se snídaní budeme spát 2 noci. Dnešní den se budeme pohybovat v přírodě v okolí Vancouveru. Jsme po snídaní, první zastávku máme v lesním parku Capilano. Řidič zastavil na parkovišti a tímto autobusem po dobu 10 dnů dojedeme 3. června až do Calgary, přibližná vzdálenost 2400 km. Zajímavostí parku je vysoký most Capilano, který je zavěšen nad stejnojmennou řekou ve výšce 70 metrů. Délka mostu je 137 metrů. Po jeho zdolání se dostaneme do lesa. Hned za mostem jsou totémy. Mezi vysokými stromy se nachází 7 vysokých lávek, které stoupají až do výšky 33 metrů a nabízí různé pohledy. V lesním parku nejsme sami. Zvířata a hmyz ze dřeva jsou kolem nás. V parku bývají různé atrakce a představení. Dnes zde máme dravce. Well done. So that's hers. She owns that.
Stejnou cestou přes vysutý most k parkovišti a pak k lanovce. Na parkovišti u lanovky obdivují milovníci aut auto Tesla Cybertruck, které zvládne jízdu v různých terénech od štěrku přes hluboký sníh až po brody. Je vyroben z tvrdé oceli, pohon na 4 kola se 3 motory. Cena v Americe se pohybuje kolem $170,000. Lanovka nás během několika minut vyveze nad město do lyžařského střediska. Na velké ploše jsou restaurace a 2 amfiteátry, kde jsou pořádány různé atrakce. Dnes odpoledne tu máme dřevourubeckou show a pak ukázku dravců. Hold on, whoa, what are you doing? Stretching. Good. Okay, practice throw coming up for green. You might be the lead here, but it's too close to tell. Would you look at that? The first throw's going to green, River. S přestupem na sedačkovou lanovku se dále dostaneme až do výšky 1231 metrů nad mořem. V zimě jsou zde v provozu 4 lanovky a přes 20 sjezdovek. Na kanadské poměry se jedná o malou výšku, ale v zimě je zde vždy sníh s příjemným klimatem, protože od Tichého oceánu vane teplejší vzduch. Z vrcholu máme tento pohled na mořskou zátoku, Tichý oceán a námořní přístav. Na východní straně skalisté hory zahalené ve sněhu. Lanovkou se vracíme zpět. Další zdejší turistickou atrakcí jsou 2 samice medvědů grizzly v oploceném areálu. Určitě se mají dobře, ale ve volné přírodě by byli spokojenější. Počasí nám zde vyšlo, kabinovou lanovkou se vracíme zpět k autobusu a odjíždíme do Stanley Parku. Tam je fakt zima tady. Tak vypadáme. Vancouver je poměrně čisté město a Stanley Park o rozloze 405 hektarů jsou pravé, zdravé, zelené píce města. Nachází se v takzvané ztracené laguně. Park je z části zalesněn, některé stromy jsou staré přes 200 let a dosahují výšky až 76 metrů. Pěší promenáda kolem moře je dlouhá přes 8 kilometrů. Park přiláká každoročně okolo 8 milionů návštěvníků, turistů i domorodců. Více se nedalo stihnout, Vancouver je považován za jedno z nejpříjemnějších míst k životu na světě. Všichni se těšíme do kanadských národních parků, která je plná zvěře. Jsme na snídani. Musíme představit 3 důležité muže na našem zájezdu. Vedoucí pan Tomáš, který celý zájezd zorganizoval a zabezpečil, pan Stanislav, znalý průvodce po Africe, Americe, plynule hovořící anglicky, který každý problém vyřeší s patřičnou noblesou a elegancí,
A třetí muž je rovněž důležitý a to je náš pan řidič. Dnes nás čeká přejezd krásnou přírodou se 4 zastávkami. Zátoka Porteau, vodopád Sanson, vodopád Brandivine Falls a olympijské městečko Whistler. Nocleh máme zajištěn za městečkem Camp Lobes, celkem 450 km. Máme jiný autobus, černou barvu nám vyměnili za sympatičtější barvu bílou. První zdravotní zastávku máme na pěkném místě v zátoce Porteau. Dozvěděli jsme se, že sympatický řidič je z konfliktní zmíněného indického Kašmíru. Jeho dům se nachází 100 metrů od hranice s Pakistánem. Studoval v Torontu a rozhodl se zůstat v Kanadě. Po 20-minutové přestávce pokračujeme k vodopádu. V blízkosti silnice se nachází vodopád Sanon, ke kterému se dostaneme po dřevěných schodech. Je uschovan v lese mezi skalami, ale hukot vody ho ihned rozradí. Je to 3. nejvyšší vodopád v Britské Kolumbii. Téměř stejnou cestou zpět k autobusu, další vodopád na řece Brandivine není tak blízko silnice. Po dřevěném můstku překonáme potok. V mechovém lese je ukryt vodopád, který má výšku 20 metrů. Ještě rychle nafotit duhu a pokračujeme do horského městečka Whistler. O květinovou výzdobu zde není nouze. Městečko bylo v roce 2010 dějištěm zimní olympiády ve Vancouveru. Se 6 cennými kovy se Česká republika umístila na 15. místě v pořadí národů. Martina Sablíková na olympiádě vybojovala 2 zlaté a 1 bronzovou medaili v rychlobruslení. Pohledem na olympijskou vesnici prohlídku městečka končíme a pokračujeme na ubytování. Všude kolem nás pěkná příroda, zastavujeme jen na zdravotní a fotopřestávky. V tomto hotelu se snídaní spíme 1 noc. Jako vždy pohled do mapy. První zastávka vodopád Rean Guard, pak městečko Jasper a na ubytování do Hintonu. Bude se jednat o nejdelší přejezd 520 km, plánovaný příjezd po 20. hodině. Zastavili jsme téměř u vodopádu, protáhnout se, lesní pěšinou jdeme k vodopádu. Podle mého názoru se jedná více o peřeje než o vodopád.
Kolem velkých kamenů pokrytých mechem zpět k autobusu. Silnice z části pokračuje kolem železniční trati. Kanada má celkem 12 železničních společností. Tato železniční trať začíná na pobřeží Tichého oceánu ve městě Prince Rupert, vede přes Jasper a končí až v Torontě. Celkem to je kolem 5000 kilometrů. V létě zde jezdí historické a panoramatické vlaky. Železniční technický zázrak možná uvidíme v pátek 30. května. Během jízdy můžete spatřit dechberoucí pohoří, hory, přírodu, řeky, údolí, mosty, tunely, zkrátka nezapomenutelné zážitky. Počítáme nákladní vozy. Vlak veze 156 vozů, délka vlaku je přibližně 3,5 kilometru. Fotopřestávku máme u vstupu do Národního parku Mont Robson, je na něm kamzík bělák, symbol zdejšího parku. Doufáme, že ho uvidíme ve volné přírodě. Přijíždíme do Jasperu, kde máme téměř hodinu na nakupování. Jasper je určen pro ty, kteří se chtějí ponořit do stálozelených lesů, jiskřivých ledovcových jezer a impozantních hor. Železničáři se jdou podívat na nádraží, kde je lokomotivní depo. Všichni máme nakoupeno a s řidičem je domluveno, že jakmile se uvidí jakékoliv zvíře, ihned se zastavuje. Ovce plemenné Dali jsou nejsevernější divoké ovce na světě. Jejich domovem jsou strmé svahy, útesy a skály. Zde je vidíme přímo u silnice. Podle rohů se jedná o statného berana. Strava ovcí je rozlišná podle období. V létě dostatek zeleně, v zimě mechy a lišejníky. V tomto hotelu spíme 2 noci, včetně snídaní. Jdeme na snídani. Celý dnešní den bude v přírodě v Národním parku Jasper. Má rozlohu 11 000 km² a nabízí úchvatné horské scenérie s ledovci, jezery, vodopády a rozmanitou divokou zvěří. Park je zařazen mezi památky UNESCO. Městečko Jasper leží ve východní části Národního parku. Od Vancouveru je vzdálen 970 km, od Calgary 420. Dopoledne nás čeká výjezd lanovkou k vrcholu hory Whistler, odpoledne vycházky kolem 2 jezer Maligne a Mose. Celý okruh je dlouhý přibližně 280 km, plánovaný návrat kolem 20. hodiny. Standa nám slibuje, že dnes nějakou zvěř určitě cestou uvidíme. Kolem silnice pěkná příroda, hory, lesy a jezera. Přijíždíme ke vstupní bráně do Národního parku. Já už jsem domluvený i s řidičem. Kdyby jsme cokoliv viděli, můžeme vidět medvědy, můžeme vidět losy, vapity, takže cokoliv potkáme a bude šance přibrzdit, zastavit. Jo, takže i kdyby vy jste viděli něco, tak normálně křičte panika, panika, a aby jsme něco neminuli. První zastavení. Vidíme symbol Národního parku kamzík bělák. Obývá pouze vysoké severoamerické skalnaté hory. Zvíře má hustou bílou srst, která ho bezpečně chrání před mrazy. Svým dlouhým vousem, hlavou a krátkými zahnutými růžky připomíná spíše kozu. Zvíře umí velice dobře šplhat po téměř prudkých a kluských skalách.
Wapiti. Jelen wapiti žije především v Severní Americe a zde ve Skalnatých horách. Po většině roku zůstávají jelení wapiti ve skupinách oddělených podle pohlaví. Podle plánu pokračujeme k lanovce. Před námi se tyčí zasněžené vrcholky hor, výška kolem 2200 metrů. V roce 1924 Národní park zachvátil rozsáhlý požár od blesků, i část města Jasper byla evakuována. Již je vidět zasněžený vrchol lanovky, ke kterému jedeme. Řidič opět pomalu zastavuje a na okraji lesa vidíme medvědici grizzly se 2 malými medvědy. Zastavili jsme téměř přímo pod lanovkou. Základní informace o lanovce. Byla postavena německou firmou v roce 1964, jede rychlosti 6 metrů za sekundu, doba jízdy 7 minut a dosáhneme nadmořské výšky 2220 metrů, převýšení je tedy 1200 metrů. Na procházku v okolí lanovky máme 1 hodinu. Máme pěkné výhledy. Někde vzadu by mohl být Mount Rops. Je to nejvyšší vrchol skalistých hor s nadmořskou výškou 3954 metrů. Vrchol před námi je pyramida s nadmořskou výškou 2793 metrů. Nafotit a vrátit se včas k lanovce. Ještě pohled na druhou stranu směrem od lanovky. Sviš horský je hlodavec a zdejší mistr horských výšin. Vracíme se zpět dolů. Zjišťujeme, že vedoucí kabiny je mladá Češka. My máme spoustu otázek. Tak se ptejte. Dneska máte štěstí, protože jde vidět Mount Robson, což je největší vrchol tady. To je ta špička tamhle, ano. Jo, strašně rád se hraje na schovávanou v mracích, takže ho vidíme málo kdy. Thank you. Have a nice time around. Enjoy your time in Jasper. Mějte se krásně, hezky. Jedeme k jezerům. Zasněžený vrchol lanovky, kde jsme byli, všude kolem nás spálené lesy. Tak ta procházka trvá asi 1,5 hodiny takovým normálním tempem. Je to 2,5 kilometru celý ten okruh, takže se pěkně protáhneme. Kdo si chce zaběhat, může si zaběhat. Kdo si chce jenom projít, tak se může projít. Toto jezero je největší ve skalistých horách, obklopené horami, pokrytými sněhem a ledem. Je dlouhé 22 km, největší hloubka je uprostřed jezera a činí 97 metrů, průměrná hloubka je 33 metrů. Jezero vodou naplňuje ledovec Koronet. Kolem břehu jdeme k druhému, mnohem menšímu jezeru Monce, které je známé svým tichým a klidným prostředím. Kanada má nejvíce jezer na světě. Jezer, které mají rozlohu více jak 3 km čtvereční, je zhruba 32 000. Zítra k dalšímu pěknému jezeru dojedeme. Byla to pěkná procházka za teplého počasí a téměř stejnou cestou se vracíme do hotelu. Když narazíme na přejezd na vlak, je to vždy velké zdržení. 154. Na silnici opět ovce dalovy, ale už jen projíždíme.
Všichni si navzájem přejeme pěkný den, dnes je odjezd naplánován na 7 hodin. Zastávek nebude mnoho, ale z autobusu bude co pozorovat. Nejprve uvidíme ledovec Athabasca, na pěkných místech si uděláme fotozastávky, procházka bude u jezera Loise a potom už pojedeme na ubytování za město Golden. Dnes to podle mapy bude 385 km. Jako vždy dostáváme ráno podrobné informace. 16-17 hodin, že budeme v cíli a ještě si užijeme třeba toho krytého bazénu. Má tam být krytý bazén s výřivkou, takže uvidíme. Odjíždíme podle plánu, všichni účastníci zájezdu jsou dochvílní. Dnešní celá trasa bude vést přes skalisté hory. První zastávka je zcela neplánovaná. Přímo u silnice se pase medvěd Baribal. Je to všežravec, jeho potrava závisí na místě a ročním období. Existuje 16 podruhů baribalů, většina z nich má černou srst. Plný krása se nám ukázal, šikovný. Fotopřestávky budeme mít vždycky na pěkných místech. Pro milovníky silných nákladních aut několik fotografií. Na odpočívadlech a parkovištích jsou vždy čisté, bezplatné toalety, informace o silničních pravidlech. Na dálnicích je maximální povolená rychlost 100 km za hodinu, na ostatních silnicích 90 a v obcích 50 km za hodinu. Každý řidič pravidla dodržuje, pokuty jsou vysoké. Existují ještě další specifika v jednotlivých provinciích. Například v Britské Kolumbii je zákaz mít v dopravním prostředku otevřenou láhev s alkoholem. Pro odpadky jsou vyrobeny pevné železné popelnice s bezpečným a důmyslným zavíracím systémem. Medvědi nemají šanci se do popelnic dostat. Před ledovcem máme ještě jednu fotozastávku. Hluboko v kanadských skalistých horách se nachází ledovec Athabasca, který je přístupný od května do září. Od silnice je dobře dosažitelný. Náš pán hodný řidič nám zastaví na nejbližším možným parkovišti. K ledovci jezdí upravené autobusy, my jdeme pěšky. Je to přibližně přes půl kilometru. Procházíme kolem ovcí tlustorohých. Za posledních 125 let se objem ledovce Athabasca zmenšil na polovinu a každým rokem se zmenšuje o 5 metrů. Pohled od ledovce směrem k silnici a parkovišti. Při zpáteční cestě k autobusu budeme vidět podle informačních tabulí jeho neustále zmenšování. Samozřejmostí je, že u parkoviště je velká restaurace a informační středisko. Další fotozastávka je u vodopádu.
Všude kolem nás zasněžené vrcholky hor. Dnešní poslední zastávka, parkoviště u jezera Louise. Jezero je hluboké 70 metrů a dosahuje délky 2 kilometrů. Vyjdeme si na vyhlídku nad jezero. Azurová modrá barva vody, která teče z ledovců, láká každoročně nespočet fotografů. Zpět na parkoviště. Do městečka Goldenu to není již daleko. V tomto hotelu spíme 1 noc. Jsme ubytováni. Zítra ráno zde budeme mít snídani. K dispozici máme bazén s výřivkou. Následující plán je takový, že teďka pojedeme na ty barevná jezírka, na Paint Pots, které mají různé barvy, ale přírodní. Toho půjdeme na procházku na Marble Canyon, je to vlastně zařezaná řeka. A pak pojedeme do Banffu na ubytování. Dnes 190 km. Opět jsme se přiblížili k železniční trati, mohli bychom stihnout nákladní vlak na vyhlídce u spirálových tunelů. Jedná se o 2 spirálové tunely, technický div železničního stavitelství. Každý tunel má délku kolem 900 metrů. Zastavili jsme nad tratí, vyhlídky jsou omezené, ale přece je něco vidět. První jízda nákladního vlaku byla již v roce 1884. V dnešní době zde v průměru projede za den 20 vlaků. Dodnes na trati vládne příroda, těžké zimní podmínky, sesuvy půdy, kamení, bahno se neustále musí řešit. Stoupání, ale i klesání vlaků je náročné pro lokomotivy, které jsou zpravidla na vlaku 3. Zastavili jsme na parkovišti u malovaných jezírek, čeká nás přibližně 5kilometrová vycházka v pěkné přírodě. Autobus zajede na další parkoviště k Mart Canyonu, my se přes řeku Vermilion nejprve zajdeme podívat k malovaným jezírkům, pak se vrátíme k řece Vermilion a proti proudu řeky k parkovišti a dále až do kanionu Mart. Cesta vede nejprve lesem, pohybujeme se v místech, kde žijí medvědi. Přejdeme přes řeku, při zpáteční cestě půjdeme proti proudu řeky po jejím druhém břehu. Zdejší voda je bohatá na železo a tak okolní půda, tůňky i jezera mají tato zbarvení. Nejen stopa v bahně je důkazem, že zde žijí černí medvědi. Jdeme po skupinkách a děláme přiměřený hluk. Nejdůležitější je, aby o vás medvěd brzy věděl. Medvěd útočí, když je překvapen. Doporučuje se nosit sebou rolničky a sprej proti medvědům. To vše dokáže uchránit se před přímým střetem s medvědem, o jeho přítomnosti ani netušíte.
Stále pokračujeme proti toku řeky a brzy dojdeme k Mramorovému kaňonu. Stěny Mramorového kaňonu jsou z vápence. Divoká řeka z hor zde neustále vítězí a svým prudkým tokem omývá horniny a tím kaňon prohlubuje. Na závěr ještě pár snímků. Došli jsme zpět k autobusu. Nad Mramorovým kaňonem se vypíná zasněžená hora Rumělkový vrch. Na dnešní ubytování do města Banff to již není daleko. Banff je významné turistické středisko. Zastavili jsme u vlakového nádraží. Důvod jednoduchý, v obchodě doplnit zásoby. Dnes máme naplánovaný večírek. V tomto hotelu spíme 2 noci. Ubytování je skromné, 2patrové postele, skříň. Máme ale i výhody. Velká místnost na přípravu jídla, jídelna a máme zde i jednu velkou společenskou místnost. Odpoledne ještě navštěvujeme horké prameny. Relaxace v teplé vodě, bohaté na minerální látky, s výhledem na zasněžené vrcholky hor je něco zvláštního. Po koupání nás čeká ještě společenský večírek. Setkání účastníků tohoto zájezdu. Děkuji všem za účast na tomto zájezdu. Věřím, že budete všichni maximálně spokojení. Já teda jsem. Teď vám Dnes má být opět pěkný den, který celý prožijeme v nádherné přírodě v Národním parku Banffu. Dopolední program bude patřit Johnstonovu kaňonu. Od parkoviště do kaňonu vede dobře udržovaná stezka. Měli bychom dojít až k hornímu vodopádu a stejnou cestou zpět, celkem tedy přes 5 kilometrů. Tento kaňon je doslova zasazený do úchvatné krajiny Národního parku. Budeme procházet stále zelenými lesy, přes vysuté lávky, peřeje a kolem menších vodopádů. Kaňon je přístupný celoročně. V zimě se promění v magický zážitek, kdy se spojí voda, sníh a zmrzlé vodopády. Přicházíme k hornímu vodopádu.
stejnou cestou zpět. Autobus nás nyní doveze k dolní stanici Lanovky. Lanovka nás za 8 minut jízdy vyveze k úpatí Syrové hory do nadmořské výšky 2256 metrů. Vrchol hory má výšku 2451 metrů. Zde máme pěkné panoramatické výhledy. Pod námi městečko Banff, do kterého dojdeme pěšky od dolní stanice Lanovky podél řeky Boo. Pěkné počasí nám vyšlo. Hotel Springs, kolem kterého půjdeme k řece Boo. Délka trasy na ubytování 6 km. Řeka Boo je hodně divoká, pramení z ledovců ve skalistých horách, délka jejího toku je 587 km, ještě ji uvidíme ve městě Calgary nebo tímto městem protéká. Ještě přejít most do města a na ubytování. Dnešní den jsme si pěkně prožili. Jsme po snídani a odjíždíme stále na východ k olympijskému městu Calgary. Z mapy je vidět, že dnešním dnem opustíme skalisté hory. Podle předpovědi počasí v horách celý den déšť. Dnes máme v plánu poznat 2 přírodní lokality, a to Kaňon Horseshoe a pak podobnou lokalitu v překladu Kaňon zlodějů koní. Ubytování máme v městečku Dragheller celkem 290 km. Hory se nám postupně ztrácejí, ráz krajiny se úplně změnil. Je vidět, že za námi v horách už prší. Kopce a lesy vystřídala rovinatá prérie. Na zelených loukách je vidět pasoucí se dobytek, krávy se zde chovají především pro maso. Dnešní první zastávka Kaňon Horseshoe. Po 140 dřevěných schodech se dostaneme na dno kaňonu. Je to malá, unikátní oblast v kanadské pustině s délkou přes 8 km. My si uděláme jen menší okruh v této nevšední krajině. Kaňon je vymletý v pískovcových sedimentech. Tato oblast byla známá výskytem pozůstatku dinosaurů, ty poznáme zítra v muzeu. Vracíme se zpět na parkoviště, ale ještě se zastavíme na vyhlídce.
Slunce nám postupně nasvětluje celý kaňon. Jedeme na druhou zastávku kaňonu Horseheath. V doslovném překladu kaňon zlodějů koní. Díky mnoha zákoutím a průrvám byl tento kaňon v divokých dobách ideálním místem pro ukrývání ukradených koní. Jsme v údivu nad vrstevnatou horninou, někdy i nad pozemskými útvary. Ještě jeden celkový pohled. Všude kolem nás pobíhají zvědaví psouni. Je to hlodavec, živí se různými rostlinami, hlavní společenskou jednotkou psouna je rodinný klan. Několik rodin tvoří strážní skupinu, jejímž úkolem je hlídat a hájit teritorium a nory. Něco podobného známe u surikat. Odjíždíme na ubytování do moderního hotelu Kanalta, kde spíme 2 noci. Včetně snídaní, káva a čaj k dispozici kdykoliv. Jsme na snídani. Z celého zájezdu nás dnes čeká nejméně kilometrů. Z města míříme do lokality Hudes, je to jen 16 kilometrů. Při zpáteční cestě krátká zastávka u kostelíku Tyny a na začátku města se nachází muzeum dinosaurů. Tato zajímavá geologická lokalita vznikla tak, že na měkkém podloží z pískovce, vápence a jílu se usadila tvrdá hornina, na kterou neustále působí nepříznivé podmínky voda, zima, mráz, vítr, sníh. To znamená, že spodní vrstva se neustále odplavuje. Prohlídku Hudesu začínáme pohledem z hora. Ranní slunce nám celou lokalitu pěkně nasvěcuje. I v této nehostinné krajině je život, včetně rostoucích kaktusů. Řidič nám zastavil u zajímavého visutého mostu přes řeku Deer. Máme 20 minut na procházku, tak se po něm vydáváme na druhý břeh řeky. Jdeme zpět k autobusu. Další přestávka bude opět krátká, a to u nejmenšího kostelíku nebo kaple v Kanadě. A postavil kostelík, ale postavil to opravdu pro město, pro místní zbožné lidi, a aby to bylo takové familiární, tak ho udělal tak, aby se tam vešlo akorát 6 lidí najednou. Stavba byla postavena v roce 1968. Odjíždíme zpět do města. Již včera byla krátká zmínka, že v těchto místech se nalezly pozůstatky dinosaurů.
Dnešní dopolední program zakončíme návštěvou v Královském paleontologickém muzeu. Dinosauři jsou ve městě často znázorňováni. Muzeum bylo otevřeno v roce 1985 a stále se rozšiřuje. Nyní je zde vystaveno přes 800 fosílií. Ti, co se zajímají o dinosaury, budou z muzea nadšeni. Jdeme zpátky do hotelu. Krátký relax a vydáváme se do obchodního centra na nákupy. V plánu nebyla návštěva hřbitova, ale je to při cestě a tak se zde na chvíli zastavíme. Je vidět, že na hřbitově je stále hodně místa. Urnové háje nejsou vidět. Došli jsme k supermarketu. Dokoupit potřebné nápoje, potraviny. Výhodný je nákup javorového sirupu, který je ve slevě. Za supermarketem další supermarket se zaměřením na květiny. Jsme zpět u hotelu, sprcha, kafe a nějaká večeře. Dnes si s naším milým řidičem, panem Ašanem, naposledy přejeme dobrý den. Podle mapy je vidět, že během cesty nebude nic zajímavého. Základní informace o Calgary, protože při prohlídce města na to nebude prostor. Calgary má přes 1 milion obyvatel, po Vancouveru a Montrealu je třetím kanadským olympijským městem, které se zde konaly v roce 1988. Přijíždíme do Calgary, které je rovněž třetím největším městem Kanady po Torontu a Vancouveru. Město se řadí mezi nejpříjemnější a nejlevnější k životu v Severní Americe. Je to centrum zemědělství, chovu dobytka. Každoročně se zde koná největší rodeový festival na světě. Přejíždíme řeku Bow, kterou jsme již jednou přecházeli pěšky v Banffu. Kolem nás všude jen mrakodrapy. Největší výstavba těchto budov probíhala v 70. letech minulého století. Určitou zvláštností je, že mrakodrapy jsou navzájem propojeny, to znamená, že v případě nepříznivého počasí, déšť, mráz, lze ulicemi procházet v teple suchou nohou. Program ve městě. Nejprve přejdeme most Míru a dostaneme se na Princův ostrov, procházka městem mezi mrakodrapy do středu města k televizní věži a odjezd do hotelu na ubytování. Řidič nám zastavil u mostu Míru, který je důkazem moderní a architektonické vynalézavosti. Byl navržen španělským architektem Calatravou, otevřen v roce 2012 přes řeku Bow. Dnes patří mezi ikony města, v noci je nádherně osvětlen. Přejdeme přes most a dostaneme se na Princův ostrov, který slouží jako městský park. Má rozlohu 20 hektarů, je to oáza klidu, kde se konají různé kulturní akce a jsou to zelené plíce města.
zřejmě předposlední společná fotografie. Pokračujeme do středu města. Procházíme ulicemi mezi mrakodrapy. Na chvíli se zastavujeme v tomto novogotickém kostele, který byl postaven v roce 1883. Kostel patří Sjednocené církvi Kanada, která byla založena v roce 1925. Dnes se k ní hlásí přes 1 milion obyvatel. Je známa svým liberálním přístupem k morálním otázkám, jako je homosexualita nebo potraty u žen. Mnozí z nás v kostele využili bezplatné záchody, v bufetu si je možné dát kafe nebo čaj. Procházíme středem města, po obou stranách restaurace, obchody, kavárny a míříme k vyhlídkové věži. Ta byla postavena v roce 1968, má výšku 191 metrů, je tedy menší než věž v Torontu, kterou rovněž chceme navštívit. Pohled do restaurace. Z věže jsou panoramatické výhledy na město. Adrenalinovým zážitkem je stoupnout si na skleněnou podlahu. Čas je neúprostný, více se nedalo stihnout. Opět přejíždíme řeku Bow. Standa se za nás všechny loučí s řidičem Ashanem. Just stay on the touch. Thanks a lot. Here is something for you. Something extra for you from all of us. Hotel má 22 poschodí, pokoj s kuchyňkou, spíme zde 1 noc, přejeme si dobrou noc. Dnešní program zcela jednoduchý, let do Toronta. V 7 hodin jdeme na snídani a hned po snídani odjíždíme místní dopravou na letiště, které je od centra města vzdáleno 18 km. Calgaryské letiště je 4. nejvytíženější v Kanadě. Má pravidelné spojení s Amerikou, Karibikem, Evropou a částečně i s Asií. Poletíme tímto dopravním letadlem s leteckou společností Porter, která je hodnocena jako nejlepší regionální letecká společnost v Severní Americe. Odletáme přesně ve 12:30. Před námi je 2696 km, doba letu necelé 4 hodiny. Pod námi je opět vidět řeka Bow. Musíme si posunout čas o 2 hodiny dopředu. Vyhlídky z letadla nejsou ideální, letíme v mracích. Překvapuje nás, že při nízkonakladové přepravě máme menší občerstvení a víno rozlevané do skla jsme ještě v letadle nikdy neměli. Základní informace o tomto velkoměstě. Toronto je mezinárodním centrem obchodu, financí, umění, sportu a kultury. Leží na břehu řeky Ontaria. Má přes 3 miliony obyvatel. Samozřejmě, že se v Torontu mluví anglicky, ale vzhledem k vysoké multikulturnosti se zde mísí různé vlivy a tak francouzština je zde hodně slyšet. Zkrátka je to moderní, dynamická metropole. Jdeme na přistání, které je však pro silný vítr komplikovanější. Již jsme 2krát přistávali, ale opět stoupáme. Snad se to na potřetí úspěšně podaří.
Již po třetí vidíme vlakové nádraží. Přistávací adrenalin máme za sebou, zítra nás čeká další, a to vyhlídka z televizní věže. Přistáváme na terminálu 3, nejprve pojedeme bezplatným letištním vlakem na terminál 1 a pak budeme pokračovat vlakem UP Express, který nás za 25 minut doveze do centra města. Z vlakového nádraží na ubytování to máme 2 kilometry pěšky. Všude kolem nás mrakodrapy. Začíná se stmívat. Ještě projít jednou ulici mezi mrakodrapy a budeme v místě našeho ubytování. Jedná se o 2 mrakodrapy, které mají 48 poschodí a jsou navzájem propojeny chodbou. Zde spíme 2 noci. Máme zde kuchyň s balkonem a ložnicí. Jsme ubytováni v 9. poschodí. Po včerejším pohodovém dni nás dnes čeká téměř maraton po městě. Nejdříve se zajdeme podívat k náměstí k Nové radnici, po trase navštívíme zajímavé kostely, tržnici, hokejové muzeum, je možné lodí navštívit Toronské ostrovy, odpoledne společně navštívíme akvárium, na konci dne televizní věž. Na dovolené náš první mírný dopolední déšť. Města a tahle procházka bude asi tak na 2 hodinky, 2,5. A potom vlastně o 4:30 budeme odcházet do akvária a z akvária na tu věž. Jdeme směrem k Nové radnici. Na Rušné ulici se nachází presbytářský kostel sv. Ondřeje, který je z roku 1876. Alespoň na chvíli se jdeme podívat dovnitř. Svatý Ondřej byl učedníkem Jana Křtitele. Šířil křesťanství v Malé Asii. Je patronem Rumunska a Ukrajiny. Kostel jsme si prohlédli a pokračujeme dále ke Staré radnici. Je to historická budova z 19. století, nyní je využívána pro různé kulturní akce a výstavy. Na Starou radnici navazuje Nová radnice. Je sídlem městské samosprávy, je to jedna z nejvýraznějších architektonických dominant města, která byla otevřena v roce 1965. Budovu navrhl finský architekt Viljo Revel. Opět společná fotografie a budeme pokračovat k tržnici. Doslova mezi mrakodrapy je ukryta anglikánská katedrála sv. Jakuba z roku 1853. Její návštěva není v programu, ale k tržnici to není žádná zacházka, jdeme se tedy podívat 10 minut dovnitř. Obdivujeme žebrové klenby a nádherná vitrážová okna. Mě ještě zaujaly 2 věci. Zcela moderní křížová cesta a 2 státní vlajky, čínská a hned naše. Odcházíme do tržnice. Je to nejstarší tržnice v Kanadě. Nabízí širokou škálu místních specialit, jako jsou ryby, maso, sýry, ovoce, zeleninu, cukrovinky, pečivo všeho druhu.
Popravdě řečeno, očekávali jsme na tržnici příznivější ceny. Hledáme, kde se najíme. Dnešním obědem bude místní vyhlášený sendvič s vepřovou pečení. V blízkosti tržnice v bývalé budově banky se dnes nachází hokejová síň slávy věnovaná historii ledního hokeje. Jsou zde výstavy o hráčích, týmech, rekordech, pohárech, trofejích. Zkrátka je to hokejová katedrála pro milovníky hokeje povinná návštěva. Když jste znechuceni ruchem velkoměsta a chcete nalézt únik z betonové džungle mrakodrapů, je nejlépe zajít si k Ontarskému jezeru. Je dlouhé 311 km s maximální šířkou 85 km a téměř rovným dílem se dělí mezi Kanadou a USA. V přístavu nastoupit na lodičku a za 10 minut plavby budete na Toronských ostrovech. Je to soustava 15 malých ostrovků, oáza klidu s pěkným výhledem na Toronto. Částečně kolem jezera zpět na ubytování, kde bude krátký relax. Mrakodrap, kde bydlíme. Pohled z balkónu, hlavně se nebát výšek. V 16:30 společný odchod na další program, a to návštěvu akvária a pak věže, která je od ubytování vzdálena 20 minut pěšky. Mořské toronské akvárium je fascinující atrakce, která vás zavede pod vodu a umožní vám prozkoumat neuvěřitelný podvodní svět. Uvádí se, že zde žije kolem 20 000 mořských tvorů a v akváriu je celkem 6 milionů litrů vody. Můžete zde pozorovat různé druhy ryb, rozdílných velikostí a barev. Jsme ponořeni do dobrodružného, barevného mořského světa. Perutin ohnivý je dravá jedovatá ryba, v mořském světě nemá nepřítele a začíná být pro mořskou faunu velkým problémem. Akvárium se taky může pochlubit jedním z nejdelších podvodním vyhlídkovým tunelem. Zde převážně plavou žraloci, rejnoci, želvy a platýzy. Jak by se smála, Evi, podívej se na hodu, jak by se smála. No. Hned vedle akvária je telekomunikační a turistická věž s výškou 553 metrů, která byla postavena v roce 1976
Při vstupu byla bezpečnostní prohlídka. Rychlový tah nás vyveze do výšky 342 metrů. Samozřejmě, že na vyhlídce je restaurace, část vyhlídky má opět skleněnou podlahu. Nyní si celou vyhlídku projdu, a to nyní a pak po druhé přísetmění. Pod námi je vlakové nádraží, pak bude následovat pohled na Torínské ostrovy, obchodní čtvrtě. Počasí není zcela ideální, ale taky jsme nemuseli nic vidět. Vstup na věž je časově určen na vstupence, ale delší pobyt již pak není omezen. Podobné záběry při stmívání. Jako typ stavby mrakodrap je tato věž pátá nejvyšší na světě. Dnešní Burj Khalifa v Dubaji má výšku 828 metrů, ale v Saudské Arábii se staví věž 1000 metrů vysoká. Večerní obchodní čtvrť a rychlým výtahem zpět. Z dnešního náročnějšího dne je to všechno. A opět mezi mrakodrapy půjdeme zpět na ubytování. Dnes velká programová změna, dnešní den měl patřit ještě Torontu a zítra Niagarské vodopády a hned odjezd na letiště. Cestovní agentura nám sdělila, že kufry v autobusu nepřipravují a tak je změna programu. Dnes tedy Niagara. Nastupujeme do autobusu, projdíme kolem mrakodrapu, kde bydlíme. Ani ve vyspělé Kanadě vše dokonale nefunguje. Čeká nás 75 km k Niagarským vodopádům. Na zdravotní přestávku zastavujeme v pěkném parku, kde jsou květinové hodiny. Druhá přestávka je na vyhlídce nad řekou Niagara. Podle mapy je vidět, že obě vyhlídky jsou na kanadské straně. Řeka Niagara je dlouhá jen 58 km, ale přesto je uchvatná. Vleva se z jezera Erie přes Niagarské vodopády a otéká do jezera Ontario. Od vedoucího cestovní agentury se dozvídáme, že musíme navíc zaplatit každý $10 a poslední přestávka bude ve výrobně sirupu a cukrovinek. Velmi brzy jsme pochopili, že se jedná o obchodní tah s cílem, aby turisté co nejvíce utratili. O zastávku nemáme zájem, jedeme se podívat především na vodopády, ale musíme zastávku tolerovat. Máme zde ochutnávku javorového sirupu a ukázku jeho výroby. Ten jsme si již koupili v supermarketu za levnější peníze s větším obsahem. Popravdě řečeno, byly zde záchody a v rámci slušné tolerance ochutnáváme bonbony a čokoládu. Řidič zastavil na parkovišti u mostu, který tvoří státní hranici mezi Kanadou a USA. Naplánovaný odjezd zpět v 16 hodin, to znamená 4 hodiny pobytu. O Niagarské vodopády se dělí Kanada na levé straně a USA na pravé straně. Kanadské vodopády mají vzor podkovy, jsou větší a mohutnější. My se vydáme na procházku proti proudu řeky až za vodopády, přibližná vzdálenost 3 km a postupně s přestávkami se budeme vracet zpět k parkovišti.
Každý den k Niagarským vodopádům přijíždí nespočet turistů z celého světa, je zde mnoho turistických lákadel a za vše se platí nemalým penízem. Oblíbená je plavba lodí k vodopádům, a to jak z kanadské, tak i americké strany, jízda na zavěšeném laně, přelet nad vodopády helikoptérou, je možné se dostat přímo pod hřmící vodopád nebo pozorovat vodopády z věže. Niagarský kanadský vodopád nese název Podkova, je široký 1200 metrů, výška 51 metrů a padající voda dosahuje rychlost přes 100 km za hodinu. Americký vodopád nese název Nevěstný závoj a na něho připadá jen 10% padající vody. Došli jsme za vodopád a budeme se vracet. Na úplný závěr Niagarské vodopády ve fotografiích. Do propasti padá proud, na něm vidím tebe, děvče plout. Škoda, že ten sen krásný nelze. Rovněž pěkný výhled je z věže. Škoda, že ten sen krásný. Jsme zpět na parkovišti a autobusem do Toronta. Ještě pohled ze 46. poschodí. Místo včerejší Niagary máme dnes individuální volnost tím, že v 16 hodin společně odjíždíme vlakem na letiště. Máme zbaleno a odcházíme směr nádraží. Úschovná zavazadel je na nádraží otevřena až od 10 hodin, a tak Věrka zjistila, že do úschovny zavazadel přijímá i blízká trafika u nádraží. Metrem odjíždíme směr Botanická zahrada. Allan Gardens je veřejný park s botanickou zahradou a 6 skleníky. Vstup je zdarma. Skleníky nabízejí stálou sbírku rostlin z celého světa.
V jarních měsících je sbírka doplněna o kvetoucí cibuloviny. V Torontu je více parků, snad nejzajímavějším bude nově otevřený Music Park, kde se hrají díla Johanna Sebastiana Bacha. Procházku parkem z časových důvodů vynecháváme a prohlídku skleníků zakončujeme u různých druhů ibišků. Směřujeme přímo do čínské čtvrti na oběd. Již jsem se zmiňoval, že podle poslední statistiky v Torontu žije přes 3 miliony obyvatel, počet národností je uváděno kolem 130 a více než polovina obyvatel Toronta se narodila mimo Kanadu. V čínské restauraci nám byl předložen tento jídelní lístek. Popravdě řečeno, moc jsme si nepochutnali, špatně jsme si vybrali. Posledním navštíveným místem je Distillery Historic District. Je to památkově chráněná oblast o rozloze 5 hektarů s nově zrekonstruovanými budovami z viktoriánské éry. Na pěší zóně se nacházejí galerie, designová studia a modní butiky, přestavěny v skladištích i v moderních budovách. Zde se nám líbí, ale čas je neúprostný, musíme se vrátit zpět pro zavazadla a pak na vlakové nádraží. To už známe, v 16 hodin odjíždíme opět vlakem iPort Express na letiště. Jdeme přímo na odbavení a jsme odbaveni až do Prahy. Loučíme se s Kanadou, která nás vůbec nesklamala, ba naopak po všech stránkách mile překvapila. Žijte zde ve spokojenosti, míru, ať vám neustále vane čerstvý zdravý vítr. Autobusem jedeme k letadlu. Až do Prahy poletíme opět stejnou leteckou společností Islander a stejným typem letadla. Pravidelný odlet měl být ve 20 hodin 50, je tedy o 20 minut opožděn. Před námi je noční let v délce 5,5 hodiny, vzdálenost do Keflavíku 4181 km, pravidelný přílet zítra v 5 hodin 30 ráno. Letíme v letové hladině 10 600 metrů a téměř na stejné trase jako do Vancouveru, tedy přes Grónsko a na Island. Dostáváme občerstvení a budeme se snažit něco naspat. Pozoruju východ slunce. Dostali jsme vodu, kávu nebo čaj. A musím si posunout hodiny o 5 hodin dopředu. Letíme tedy včas. Je již vidět islandská pevnina. Na přestup v Keflavíku máme necelé 2 hodiny. Na Islandu žádný pobyt, téměř doslova z letadla do letadla. Odlet včas v 7:20, přílet do Prahy 13:05, vzdálenost 2661 km, doba letu 5,5 hodiny.
Trasa letu téměř stejná jako do Keflaviku, tedy směr Dánské Farské ostrovy, přelet Německem do Prahy. Občerstvení stejné, voda, kafe, čaj, za jídlo jsme si nepřipláceli. Naposledy si posouváme čas a jsme o 1 hodinu starší. Poznáváme Prahu. Vltava, nemocnice Motol. Včas jsme přistáli, v Praze prší. Nastává čas loučení, každý odjíždíme do svých domů. V 15:30 odjíždíme vlakem do Ostravy. Alespoň touto cestou děkujeme řidiči Ašanovi, Tomášovi a Standovi, že jsme mohli společně strávit pěkných 17 kanadských dní. Snad někde na cestách nashledanou a vždy šťastné, spokojené návraty.